Při naší cestě za dobrodružstvím vás zveme ke Starému Braku, kde potkáme obyvatele hlubin, jehož pověst člověka spíš odradí. Dravou zelenou murénu. Tento dravec však dokáže i k člověku projevovat svou náklonnost. Po strhujících chvílích s velkou murénou se vydáme k Bahamským ostrovům. Tam se spolu s místními lovci langust zúčastníme jejich lovu. Neradi tento ráj opouštíme, ale naše posádka bude mít před sebou dlouhou plavbu až na jih k ostrovům Dry Tortugas. V těchto vodách vystopujeme rybáře. Ti loví pomocí smrtonosných rybích pastí. V jejich lovištích narazíme i na hejna hladových žraloků. I s těmi se však brzy spřátelíme. Přesvědčíme se o tom, že rybí pasti po sobě zanechávají strašlivé a nesmazatelné stopy.